Dobrý večer, vítám vás u pravidelného webináře, který pořádá GEG ČR, speciálně GEG Učte s námi. Dneska si budeme povídat o e-knihách a ráda bych uvítala naše lektory Lukáše Bajera. Dobrý večer, zdravíme do Brna. A Lenku Říhovou zdravíme do Poděbrad. Oni dva nás budou provádět dnešním webinářem. Pokud budete mít nějaký dotaz, tak máte zapnutou funkci otázek a odpovědí. My se na ně pokusíme odpovědět, nebo do komentářů a buď to odpovíme v průběhu, nebo po skončení webináře. Také můžu slíbit, že po skončení budou odkazy na zmíněné aplikace, programy, stránky k dispozici patrně přímo v události. Takže já vám přeji pěkný večer a předávám slovo do Poděbrad Lence. Já jsem se svoji prezentaci, když už se to týká knih, připravila v knižní podobě. Právě jsem vám chtěla ukázat to krásné efektní otáčení, které v iPadu funguje. Teď to fungovat nebude, ale doufám, že i tak tedy z toho uvidíte to podstatné. Můj první slide je vůbec o tom, co jsou to e-booky. To je takové často slyšené dneska slovo. Je to vlastně elektronická forma tištěné knihy. Je to soubor v nějakém digitálním formátu, který je určený pro čtení ve speciálních čtecích zařízeních. A jak všichni víme, tak těch elektronických knih je v současné době velké množství. Každé velké knihkupectví má tu svoji e-sekci a přímo z těch internetových obchodů můžeme spoustu knih stáhnout. Jsou dostupné v různých formátech a je dobré vědět, v jakém formátu to vaše zařízení je schopné ty elektronické knihy přečíst. Z těch nejdůležitějších vlastně vidíte v tom růžovém rámečku, je takový ten klasický formát EPUB, který podporují všechny čtečky a tedy i iOS zařízení, o kterém já budu víc mluvit, další ty formáty klasické, MOBI, PDF anebo textový formát, které už nejsou tak komfortní, ale také takové knihy se dají v těch čtečkách zobrazit. Zrovna tak těch čteček existuje velké množství, ale my si vystačíme s několika pro naprosto všechny typy e-knih. Internetové obchody s e-knihami často vyžadují nějakou konkrétní čtečku nebo aplikaci a vy ji nepřečtete. Ale je také možné využít nějaké nástroje, které umožní ty elektronické knihy konvertovat do vámi zvoleného souboru, například Calibre, o které bude jistě mluvit Lukáš. My používáme nejčastěji e-books pro Apple zařízení, je to zároveň i obchod s knihami a podporuje jak formát EPUB, tak PDF, pak takový z těch známých formátů Kindle, pro ty, kteří chtějí číst knihy ze své Kindle čtečky, kdy ty knihy mohou synchronizovat přes Amazon, i tedy na e-zařízeních, nebo Vooki, která je určená pro knihy z českých internetových obchodů, jako je třeba Ráj knih, nebo Books.cz, kde zase se dá přečíst jak ten EPUB formát, a nebo nějaké vlastní formáty těch knihoven, a pak také e-reader, což je čtečka stejnojmenného obsahu s elektronickými knihami. To je takový ten úvod, abychom si vůbec ujasnili, co to ty elektronické knihy jsou a teď vlastně proč. Proč je číst a proč je tvořit? Jestli jste si všimli, tak jsem klikla na tu ikonku mikrofonu, čím chci zase ukázat to, že ty knihy mohou být interaktivní. Takže tady jsem si předem nahrála tu otázku. Tak proč je číst a proč je tvořit? Vyprávění bylo vždycky významnou součástí historie a od těch ústních historek prezentovaných potulnými pěvci až přes novinové články a dnes pomocí různých digitálních médií je možné nyní spojit tradici s technologiemi a vyprávět příběhy
prostřednictvím textu, obrázků, zvukových záznamů, audia a videa. Tady je potřeba si položit otázku, jaký druh čtenářů nám dneska vyrůstá, jestli mají stále zájem o knihy, jak dokáží udržet pozornost, protože víme, že ta konkurence filmů, počítačových her, různých interaktivních scén je velmi invazivní a vlastně tu jejich pozornost odtrhává. Takže my vlastně musíme brát i v úvahu ty měnící se požadavky dětí a to jejich časté využívání mobilních technologií nějakým tím správným směrem, protože pokud chceme čtenáře, kteří ovládají média a ne opačně, tak bychom ty technologie měli brát v úvahu to, že oni budou utvářet ty budoucí čtenáře, samozřejmě i s těmi tradičními metodami a zkušenostmi. Tady si vám pustím jenom takovou krátkou ukázku ze známé knihy Alenka v říši divů a z té její interaktivní podoby. Doufám, že to bylo vidět, nevím, jestli to zobrazila ten hangout. To je vlastně taková interaktivní a velmi akční podoba, toto je tedy jenom upoutávka, ta kniha samotná není tak akční, ale vlastně si musíme zvyknout na to, že ty děti jsou zvyklé na takovéhle formy prezentace. Samozřejmě to, čeho jsme svědky, není nějaký konec tištěných knih, tradiční knihy a digitální obsah budou pořád fungovat vedle sebe a některé knihy bude užitečnější číst té digitální podobě, jiné zase té tištěné podobě, kde záleží na tom úhlu pohledu a zvolených kritérií. K té digitální knize mám tam vyjmenované nějaké ty plusy, nezabírá místo, neomezený náklad, to jsou takové jasné věci, ale pro potřeby těch učebnic, třeba to snadné vyhledávání, vytváření poznámek nebo nějaké integrované slovníky, jsou určitě velmi užitečné právě v nějaké té naučné literatuře anebo v učebnicích, ale každopádně kniha v jakékoliv podobě zůstane nástrojem pro předávání znalostí a většina knih bude fungovat v těch obou podobách. Tady jsem si dovolila zdůraznit tu větu na začátku. Je to vlastně takový klasický evergreen různých pytlíků a jiných odmítačů technologií. Musíme si uvědomit, že mobilní technologie nejsou náhradou klasických počítačů, ale nabízejí nám právě jiné možnosti. A to všudy přítomné zapojení digitálních technologií prostě nemůžeme ignorovat. Pro nás je důležité to snadné vytváření toho mobilního obsahu, možnost sdílení a spolupráce, protože to je to, na co chceme děti připravovat. Teď tady mám porovnání toho, co může vytváření knížek přinést učiteli a co může přinést žáku. Pro učitele bych viděla jako důležité právě to, že může tvořit ty vzdělávací materiály, ale hlavně učitel by měl být schopen získávat, být odborník v tom využívání toho hardwaru a softwaru, tak, aby mohl reagovat na ty požadavky studentů a mohl tedy například tvořit vzdělávací materiály podle svých představ a potřeb žáků, případně je doplňovat, může tím podnítit zájem o čtení, ale také reagovat na specifické potřeby žáků, protože právě třeba žáci s dyslexií nebo s nějakým smyslovým postižením komunikační bariérou mohou mít velký benefit právě z těch digitálních knih, k tomu se ještě dostaneme potom v těch příkladech, ale také by mohl právě obohatit výuku o jiné metody a zajímavé aktivity ve spojení s těmi technologiemi. Samozřejmě vždy bude záležet na tom, jaké cíle sledujeme, jaké chceme plnit a kam tuto aktivitu smysluplně zařadíme, aby to nebylo jenom nějaké
tvoření knih pro knihy, abychom se vlastně třeba v tom summer modelu známém dostali k těm vyšším patrům, kam patří, což jsou právě využití těch možností, které digitální kniha oproti té tištěné nabízí. A z pohledu žáka, tvorba příběhu rozvíjí fantazii, slovní zásobu, souvislé vyjadřování, kritické myšlení. V průběhu hledání vhodných pramenů se žáci mohou seznamovat s historií, zeměpisem a mnoha dalšími vzdělávacími oblastmi. Mnohé aplikace navíc umožňují spolupráci a sdílení výsledků. iPad a další mobilní zařízení můžou proměnit psaní tradičních slohů na poutavé vizuální dílo, které je naplněné hlasem, emocemi a umožní velmi jednoduše udělat proces psaní přitažlivý pro žáky všech stupňů i jejich učitele. V průběhu tvorby se žáci musí seznámit s tématem, tedy učí se v jejím průběhu, musí zkoumat kriticky ty zdroje a obsah, rozvíjejí své vyjadřovací a stylistické schopnosti, pracují s obrazovým materiálem, odkazy, musí mít na paměti autorské právo. Těch plusů je vlastně, myslím si, že hodně. Kreativita, náplň vhodného času, motivační vliv na slabší čtenáře. A právě tady je dobré a je to takové velmi kreativní a hravé, když při tvorbě těch knih mohou žáci využít spoustu zdrojů. To je ten app smashing, kdy je dobré kombinovat i třeba aplikace, které na první pohled se nemusí zdát využitelné pro starší žáky, nějaké obrázkové, ale krásně můžeme využít spoustu jiných věcí. V jedné aplikaci kreslím, upravuji fotky, vkládám videa, časové osy, dohromady to složíme v nějaké jiné, pomocí zase dalších jiných nástrojů exportuji. V tom já vidím právě tu největší kreativitu. To je na úvod asi tak všechno. Já teďko přepnu obrazovku a dám prostor Lukášovi. Já bych poprosila Lukáše, aby si vzal slovo. Tak, příjemný dobrý večer vám přeji. Vidíme se? Vidíme, vidíme. A slyšíme? A slyšíme. Tak to je zázrak. Já se zkusím přepnout. Vidíme, co vidět máme, struktura příběhu. Vidíte, co vidět máte a mě to příjemně překvapuje. Takže... Tady funguje všechno ideálně přece. No, zatím. Tak já ještě jednou přeji příjemné, hezký, příjemné podvečerní odpoledne pro některé. Pro některé příjemný večer, pro některé dobré ráno. A já jsem si připravil takové kratunké povídání, abych navázal na to, co říkala Lenka, o těch příbězích. Příběhy v podstatě provází lidstvo od nepaměti a jsou součástí nejenom pohádek, které vlastně žáci znají, nejenom naší zadání slohových prací, ale jsou a mohou být poměrně dost efektivním nástrojem třeba při vytváření nějakých prezentací, při vytváření výkladu, při přesvědčování a i když se to někomu třeba nemusí úplně líbit, ale třeba i při manipulaci čtenářem, případně posluchačem. A jako takové je docela dobré mít ty příběhy poskládané do nějakého smysluplného útvaru, do smysluplné struktury. Takže já tady mám nachystané kratonké povídání na základní okamžiky příběhu, té struktury příběhu, který mám pár ukázek, jakým způsobem se dá pracovat žáky ve škole. No a potom bych pomalu přešel k tomu, jak se dají dělat e-booky pomocí jednoduchých nástrojů, které mají poměrně a pravděpodobně téměř všichni v počítačích nainstalované, jako třeba PowerPoint nebo Word a další. Tak, ty základní okamžiky příběhu jsou stařičké už mnoho, mnoho let. Já mě by zajímalo, jestli si někdo vzpomíná na dobu, kdy jste se učili ve 4., 5. třídě psát vypravování, kdy vám paní učitelka vykládala něco o tom, že má být nějaký úvod, že má být nějaký... Teď je malý dotaz, je něco vidět?
vidíme úvod. Vidíte úvod, a dokud se to píše, to jsem vůbec nečekal. Protože zkouším nový grafický tablet. Potom by měl být nějaký ten úvod samozřejmě do děje, aby to byla češtinářsky úplně správné. Potom by mělo být nějaká... nějaká zápletka. Na zápletku by mělo následovat nějaké vyvrcholení. No a o tom rozuzlení. Když si člověk tady tyhle ty čtyři základní body představí tak, jak nás to učili ve škole, to znamená napsané klasicky pod sebe v osnově, tak to asi nedává úplně smysl. A proto si myslím, že je poměrně dost šikovný nástroj, dostává Freitaga z nějaké poloviny 19. století, který tyhle ty body příběhu poskládá do takové jednoduché křivky. Ta křivka samozřejmě vypadá zhruba tímto způsobem. A tady je ten úvod do děje. Já s dovolením použiju latinské zkratky expozice, protože se to tady píše. Tady nám ten příběh začíná růst, takže se nám tady objevuje kolize. Tady nám ten příběh kulmuje do nějaké krize. A protože se navazuje na starého pana Aristotela, kdy Řekové museli odcházet spokojení z divadla, morálně potěšení a nadšení, tak tady máme nějakou tu katastrofu. No a toto je samozřejmě něco, co se děcka v pohodě naučí, ale co jsem já začal tady na téhleté jednoduché křivce používat a myslím si, že to má docela i smysl, je, že vlastně se nám objeví tady tahleta křivka v nějakém grafu, kdy fyzikové prominou, tady budeme mít čas, a tady na té ose Y se bude měřit nadšení čtenáře nebo zaujetí čtenáře. A v podstatě tímhletím způsobem se dětskám dá ukázat v jednotlivých okamžicích příběhu to, kam ten příběh vlastně směřuje, aby ten nejdůležitější okamžik byla nějaká pořádná pecka, aby se to dalo dobře poslouchat, případně aby se to dalo dobře číst. A když se tady tahle ta struktura převede třeba do nějaké struktury pohádky, já nejčastěji používám, když s tím začínám pohádku, která se jmenuje Žabí princ, uvidíme, jak se mě to podaří přepnout. Tak toto jsou moje ikonky. Je to verze tisíc, já nevím kolik, protože těch verzí Žabího prince je hrozně moc. Kdy máme nějakého prince, který si myslí, že je nejlepší, potká se s kouzelníkem, kouzelník ho změní v žábu, chudák žába běhá po světě, potká princeznu, princezna mu dá pusu a pak je z toho happy end, drtivě většině případu. Tak tahle ta struktura se dá samozřejmě zobrazit v té grafické podobě. Jenom zkusím zmenšit, jestli se podaří, abyste to viděli všichni. No a potom už se dají třeba analyzovat slovesa, která se objevují tady v této části, aby si žáci uvědomili, že ta struktura příběhu k něčemu směřuje. A kdo ví, jak to dopadne. Jo. Takže toto je jednoduchý graf. Když by se to použilo třeba v praxi, já nevím, kolik nás sleduje češtinářů, ale drtivá většina z nich určitě zná příběh o Palečkovi a tam Lupiči, učí se to podle mě v 5. třídě. Takhle to třeba vypadá v provedení, když to učím já, kdy vlastně rozpitváváme jednotlivé události toho kratěnkého příběhu do detailu a já vždycky ukazuju, jakým způsobem ten příběh je poskládaný. Další možnost je třeba pomocí jednoduché prezentace, kdy jednotlivé okamžiky a pak, protože jsem velký fanda dokreslení a tvrdím, že pokud někdo umí něco nakreslit, tak tomu problému docela rozumí, tak si ten příběh vlastně prezentace, tak to kreslíme na tabuli do obrázku a v podstatě cílem je, aby si uvědomili, jakým způsobem by mohli tuhletu linku, která směřuje někam, použít při vytváření vlastních příběhů. Pro ty z vás, kteří jste rádi za něco složitějšího. Já nevím, jestli znáte
jestli znáte tady tohleto kolo, které se objevuje. Je to kolo, které použila Nancy Duarte v knížce Resonate, o které budu mluvit za chviličku, pro analýzu Star Wars. Je to poměrně známé kolečko, které rozpitvává příběh do okamžiku hrdiny. Bohužel tahle ta knížka zatím není ještě přeložená, ale když by si kdo umí anglicky trošku, tak si myslím, že to pochopí poměrně jednoduše. Luke Skywalker se vydává, potkává svého mentora a ten mentor ho provádí různými problémy, aby nakonec se mu podařilo zvítězit. Ten příběh je rozpracovaný. Trošku seká. Tak ten příběh je rozpracovaný do těchto podrobností právě z toho důvodu, aby si tvůrci prezentací uvědomili, že vlastně pokud se jim podaří stejným způsobem, tak jako třeba Lukas provádí diváka příběhem Star Wars, provést diváka jejich prezentace, tak je velmi pravděpodobné, že se jim podaří to jejich sdělení, které chtěli... A pozor, něco se nám pokazilo. Doufám, že se teď něco děje před vámi, protože mě právě spadla aplikace Explain Everything. Ve Windows to přece nemohla. Prostě. Ale vidíme, že vrací se zpátky, takže... Tak to vidět, dobré. Já se bojím, že na Windows se možná úplně všechno. Tak, a toto je vlastně kolečko, abych navázal, kdy pokud vlastně jakoby autor té prezentace vezme svého diváka postupně na jakousi dobrodružnou výpravu, tak je velmi pravděpodobné, že jedná-li se o obchodní prezentaci, tak z toho taky možná i něco přiteče. No a pro ty z vás, kteří teda nevládnete angličtinou, tak já jsem vytvořil takový jednoduchý obrázek, kdy vlastně nám postavička opouští svůj obyčejný svět z nějakého důvodu, moc se mu do toho nechce, proto to dobrodružství odmítá. A aby se nakonec setkala s mentorem, který v našem případě je člověk, který prezentuje, a ten prezentátor ho provede pomocí třeba konkrétních příkladů, konkrétních názorných ukázek, konkrétních sdělení třeba uživatelů, případně zákazníků toho produktu, až k nějaké odměně, kterou mu pomůže uvědomit si, co by se třeba stalo, kdyby si ten produkt, případně tu službu, budoucí zákazník koupil, no a samozřejmě ho provede po cestě zpátky až k tomu nejkrásnějšímu, že vlastně ta služba nebo ten produkt mu zjednoduší život a stane se naprosto obyčejnou věcí jeho. Protože vím, že nás sleduje poměrně dost lidí, kteří mají iOS zařízení, tak mám pro vás dobrou zprávu. Tahle ta knížka, která normálně stojí asi $20, tak je v iBooks ve verzi Multitouch, k dispozici ke stažení zdarma. Nevím, jestli je to teď nějaká promo akce, před asi půl hodinou jsem si ji stáhl do iPadu a je to velice pěkně udělané. Nancy Duarte v té papírové verzi knihy mluví o různých prezentacích, v této multitouch verzi jsou ty prezentace přímo vložené, takže je tam nějaký projev Ronalda Reagana a tak další. Není to úplně přesně stejné, ta kniha papírová jako tady ta iBooks verze, ale obsahuje ty základní věci tak, abyste obsah celé té knížky pochopili. No a když už teda mluvím o tom, že by možná bylo dobré tady tu strukturu používat v prezentacích, tak ono se to v prezentacích používá, ale není to tak viditelné. Používají to ti nejlepší prezentátoři. Já jsem použil příklad asi spousty lidí známého Steve'a Jobse. Nevím, jestli znáte prezentaci, kdy představoval v roce 2007 úplně nový iPhone. A on začínal s tím, že přišel na pódium a povídá, že se těšil na tento den 2,5 roku. Potom vyjmenoval jednotlivé produkty Apple, které jeho firma vytvořila a pak se tam objevila pověstná loga jednotlivých zařízení. Ta loga se potom změnila do kostky, ta kostka rotovala a diváci si uvědomili, že se nejedná o 3 zařízení, které v tom roce Apple přináší na trh, ale že se jedná o 1 zařízení. A následoval obrázek iPhoneu,
který vypadal jako iPod, stařičký, bílý, klasik, který možná ještě někteří z vás znají, a měl vytáčecí kolečko, což bylo v podstatě takové uvolnění. Během těch dvou minut v podstatě Steve Jobs prošel s divákem úplně od začátku, od toho úvodu do děje, přes známé prostředí až k něčemu novému, no a nabídl mu možnost, aby se nám divák zasmál. Takže tahle ta struktura, protože o Jobsovi se ví, že patřil k nejlepším prezentátorům ve své době na světě, tahle ta struktura by mohla pomoct nejenom nám, učitelům, ale i žákům v tom, aby pochopili, jakým způsobem se dá z příběhy, které se musí učit ve slohu a vypravování od páté třídy dál použít. Tady ten link je starý, omlouvám se, já ten článek zveřejním na svém blogu v zápětí po skončení tady toho hangoutu. Nevšiml jsem si ho, že tady ten link nemám aktualizovaný. Tak, chce se někdo na tohle téma na něco zeptat? Já to bohužel asi tady neuvidím, ale když byste to hodili do chatu, já si rozsvítím druhý počítač. Otázky bych asi viděl. Otázky bys měl vidět, je tam question and answer, když tak jsou i pod událostí. Já jenom připomenu, že my máme skoro už půl hodinu za sebou, aby jsme trošku hlídali čas. Takže my si na dotazy počkáme. Lukáši, ty teď budeš pokračovat těma konkrétníma nástrojema, že jo? Takže další já pojedu dál, když se objeví nějaká otázka. Jitko, prosím. Já přeruším, jistě. Jasně, tak. Asi všichni znáte ty klasické programy, jako je, ne Windows, ale to nechce přeskočit. Jako je Word, Excel a tak dál. Lenka už na začátku zmínila, že existuje několik různých formátů. Toto jsou v podstatě ty nejznámější klasické PDF-ko, formát EPUB, který je volný, formát MOBI, který je také volný. Tyhle ty formáty se dají vytvářet i z klasických souborů, to všichni určitě ví. Já nevím, před nějakou dobou, už to bude asi 10 let, možná 9 let, vytvořil takovýhle e-book a ten e-book jsem vyráběl ve své době v PowerPointu. V PowerPointu se dá klasicky pomocí textových polí poskládat na stránku, co potřebujete, text, druhé textové pole. Horší problém je samozřejmě s obsahem, který si musíte vytvářet, je prostě počítat tak, jak se to dělalo starým způsobem, nikoli v tím novým, že si nastavíte klasicky pomocí stylu nadpisy a ty nadpisy se vám v dokumentu objeví jako obsah. Toto v PowerPointu nefunguje. Dá se tam udělat ale obsah pomocí titulku. Bohužel, ale pak, když se to převede do PDF, tak to nevypadá úplně nejlíp. Výhody tady tohoto přístupu samozřejmě jsou v tom, že si můžete nastavit, jakým způsobem chcete barevnost toho prostředí, můžete si udělat 10 stránky, jaký potřebujete, můžete vkládat do videa, do toho PowerPointu různé obrázky. Samozřejmě to má svoje nevýhody, protože v okamžiku, kdy vlastně přecházíte, ne vy, ale váš čtenář, na nějaké jiné zařízení, které má třeba menší displej, tak to PDF zůstává věrné své původní podobě, takže je třeba nečitelné, protože to písmo je maličké. Další věc je, že PowerPoint sice umožňuje vkládat hudbu, umožňuje vkládat videa, v tom PDF formátu máte tak akorát obsah a v podstatě se nám zobrazí jenom obrázek. No a třetí, poslední problém je, vidím já, v tom, že ty nejčastěji používané čtečky, jako je Kindle, jako jsou různé pocketbooky a podobně, tak ty z PDFky vůbec neumí pracovat, respektive oni umí, ale to PDFko se musí konvertovat do pro ně rozumného formátu a výsledek tady takhle exportovaného PDFka, který bylo vytvořené v PowerPointu, je dost tristní a vypadá to hrozně a ten text se rozsype. Pokud chcete třeba žákům jenom nabídnout nějaký hezky vypadající pracovní list nebo něco podobného, tak PowerPoint je poměrně jednoduchý nástroj. To samozřejmě se týká i Keynoteu, což je v podstatě obdoba PowerPointu pro uživatele OS 10 a Maca. Tak. Druhý nástroj, o tom budu mluvit o něco podrobněji, je klasický Word, který samozřejmě umožňuje uložit taky do PDFka, ale Word umožňuje pomocí nástroje Calibre, o kterém mluvila Lenka, exportovat i do dalších formátů. Ten export já teď zkusím pásím provést a uděláme si takové maličké demíčko. Já doufám, že to bude fungovat. Tak.
Vidíte, prosím, Wordovský dokument? Vidíme. Výborně, tak toto je klasický Wordovský dokument, je v něm obsah. Je to v podstatě povídání kolegyně o tom, jak u nás byly děti ze Stuttgartu, jak jsme měli dohromady celkem zajímavý projekt. Schválně jsem vložil ještě do toho dokumentu obrázek. A tenhle ten dokument se potom naimportuje do programu, který je volně ke stažení, a ten program se jmenuje Calibre. Já si myslím, že kdo zná, kdo měl někdy v ruce nějakou čtečku, tak ten programek bude znát. Je to program, který má poměrně časté aktualizace, takže doporučuji tyto aktualizace vypnout a vždycky jednou tak za půl roku si stáhnout aktuální verzi. Tak já udělám krok, že vlastně provedu vás celým tím postupem. Takže nejprve přidám knížky z jednoho adresáře. A knížka se přidává do databáze knih. Po pravé straně uvidíte, není to bohužel vidět, jak ukazují myší, teď se objevuje ruka, vidíte formát, ve kterém se vám vlastně ten dokument v knihovně Calibre objevuje. Tak, teď já ten dokument si převedu na e-knihu. A objeví se, já tomu říkám, že je to složité, jak kokpit Boeingu 707, jakási taková tabulka. Nás bude zajímat výstupní formát, který se nachází vpravo nahoře, já zvolím verzi EPUB, potom z formátu můžete si upravit název díla, autora a tak dál. Přejdu na vzhled a chování, protože máme češtinu jako jazyk, který má podivné znaky, je potřeba Calibre říct, že převádíme do formátu CP1250, což je kódování Windows. Pokud nechcete, aby se vám ten dokument roztříštil na spoustu stránek, tak je vhodné odebrat mezery mezi odstavci, protože spousta lidí dělá odstavce tím, že buchne 4-5 enteru, nepoužívá zrovnávání pomocí stylu, tak ty výsledné knížky nebudou nic moc. A dá se konvertovat ten dokument. Prostě se klikne normálně klasicky na OK a po pravé straně dole se objeví šipka a ten dokument bude konvertovaný. Calibre v sobě obsahuje čtečku, takže nemusíte mít nějaký speciální nástroj jako tablet a podobně, ale můžete si ten dokument, který jste vytvořili, přímo přečíst v tomhletom software. Tak už se to otvírá, tady bliká zuřivě dole, jsem to našel možná moc krát. Tak, nastavil jsem si tam vzhled titulní strany tímto způsobem. A když se podíváte, tak vlastně zůstal zachovaný obsah, zůstal zachovaný interaktivní obsah, který teď zrovna nefunguje, protože používám tablet, ale ten text je celý roztříštěný, to písmo není jednotné, vypadá to v podstatě hnusně. Existuje cesta, jak se tomuhle tomu vyhnout, a doufám, že toto bude pro některé z vás novinka. Soubor ve Wordu se nejdřív, než se bude importovat do Calibre, uloží jako webová stránka. Tak bude to webová stránka jako jeden soubor. A tenhle ten soubor webový se naimportuje znovu do Calibre. A tam je potom při konvertování do podoby EPUBu potřeba zařídit ještě jednu věc. A to je, aby se ten dokument choval jako normální e-kniha. Takže já půjdu znovu na převést knížku. Vzhled a chování znovu se musí nastavit opakování matka modrosti 1250. Odebrat mezeru mezi odstavci a potom přejdeme do
položky nebo do karty obsah a nadefinuje se pomocí výrazu XPath vzhled jakoby nadpisu. Ten příkaz je jednoduchý, jsou to dvě lomítka. Bude tam, už se tam objevuje, protože jsem to testoval několikrát, malé písmeno H jako pro headlines a pro headliny v e-knížce zvolit H1, jako nadpisy typu H1. A pak se to nechá konvertovat. Pokud se podaří všechno, tak jak jste plánovali, tak se vám ten dokument změní v naprosto normální klikací e-knihu. Tak, během toho, co to bude konvertovat, objevila se nějaká otázka. Já jsem se přepnul z druhého počítače. Ne, neobjevilo se zatím nic. Dobře. Neobjevilo se zatím. No, zase tam vypadá stránka a teď už by, akorát se bojím, už to přeskočilo, viděli jste, já jsem byl příliš rychlý, ta obrazovka je citlivá, no, takže ten obsah je teď interaktivní. Přijde mi to jako poměrně jednoduchý způsob, jak i na škole, kde nemají tablety k dispozici, ani iPady, nebo Windows 8. Toto mi přijde jako jednoduchý způsob, jak s dětmi udělat pěkný výstup projektu, který si odnesou jako jeden soubor, můžou se tím doma pochlubit babičkám. Já se s tímhle tím chystám pracovat zhruba za měsíc, kdy budeme s dětmi vytvářet takovou komiksovou knížku. Co se mně na tomhle postupu líbí, je to, že vlastně zůstane v rámci toho dokumentu zachovaný i ten obsah obrázkový, akorát tady je teda jiný, než jsem měla původně v loze vložený. Tak. No a v tuto chvíli předám slovo, nepředám slovo Lence, ještě vám nabídnu jednu možnost. Nevím, jestli znáte program, který se jmenuje Scrivener. Je to program, který je považovaný za pravděpodobně nejlepší program na vytváření knih, napsaní příběhu a podobně. A tenhle ten program, pokud máte zbytných nějakých 800 korun, vám pomůže v psaní textů složitějších. Dá se v něm napsat samozřejmě nejenom krásná literatura, dají se v něm psát scénáře. Si vidíte, jak ukazují, zaklikl jsem slovíčko research, dá se v rámci jednoho souboru organizovat kompletně veškeré, můžete si organizovat kompletně veškeré své podklady. Tady tento soubor se dnešní, pardon, tento program se v dnešní době používá právě pro vytváření e-knih a pokud se podíváte na webovky, co autorům doporučují, autorům, kteří chtějí vydat vlastně svoje dílo ve formátu e-book nebo ve formátu mobil, co doporučují, aby použili za nástroj, tak Scrivener je první jako doporučovaný. Ten export probíhá přes pro nás divné spojení. Když bych totiž dal export files a tak dál, tak se exportují jenom obsah, nevytvoří se nám e-knížka, musí se jít přes obsah, ne export, ale kompilovat, compile, no a potom už si naklikáte, chvilinku to bude trvat, potom už si naklikáte, co chcete vytvořit, takže já jsem schválně zvolil verzi z Windows, protože očekávám, že nejvíc našich posluchačů je majitelů Windowsu, já si zvolím třeba výstup EPUB a dám kompilovat, a nebo si můžu vytvořit svůj vlastní standard, svůj vlastní vzhled té e-knížky. No a ten dokument, já doufám, že se mě podaří teď rychle přepnout, protože jsem si zavřel prohlížeč. Ten dokument se vám uloží jako klasický dokument v e-pubu. Bude mít stejné vlastnosti jako každá jiná e-knížka. Trošku hůř jsem měl problémy s načítáním obrázku. Protože nemám nastaženou žádnou aplikaci na čtení e-knížek, musel bych importovat do Scriveneru, ale doufám, že mi věříte, že to prostě fungovat bude. Tak, v tuto chvíli já předávám slovo Lence a případně, pokud budete mít nějaké otázky, tak to necháme třeba na závěr. Já než pustím Lenku ke slovu, tak já tě poprosím, jestli bys mohl pod událost napsat ten zápis pro nadpis H1 v Kalibre, co jsi tam psal, když tak to tam uveď do nějakého komentáře, aby ono, co se to tady dalo špatně přečíst. Jasně. Jo?
Díky, Lenko, máš slovo. Děkuji. Jenom se zeptám, jestli vidíte zase moji prezentaci. Vidíme tvou prezentaci. Tak ještě se zobrazím celou obrazovku. Já jsem vlastně skončila tady, takže můžu pokročit dál. Já budu teď se víc věnovat konkrétním aplikacím, které jsou jak pro iOS systém, tak pro Android. Ale nejdřív bych se ráda zmínila o nějakých kritériích, podle kterých je dobré o té aplikaci přemýšlet, protože aplikací podvodných výčet je samozřejmě velké množství, nabízejí různá prostředí, různé vychytávky, některé jsou vhodné třeba pro tvorbu nějakých učebnic nebo čítanek, jiné jsou ideální pro záznamy, test, vlastní vyprávění, rozvoj slovní zásoby a podobně. Já jsem se pokusila tady nastínit nějaká podle mě docela důležitá kritéria, které bychom měli brát v potaz. Ten první je možnost skládat vlastní materiály, obrázky, fotografie, videa. To je, myslím, pro mnoho z nás zásadní věc, pokud chceme tu tvorbu knížek využít k nějaké tvorbě vlastních nebo žákovských učebních materiálů nebo nějaké deníky. Většina aplikací tento bod splňuje a tuto funkci má. Výjimkou mohou být ty, které disponují nějakou větší knihovnou vlastních obrázků, obvykle piktogramů, které jsou zase vhodné na jiné věci. Určitě důležité je, jakým způsobem se hotové knihy dají exportovat a sdílet. Ideální je právě export do formátu, který není závislý na konkrétním zařízení a můžeme jej prohlížet nebo číst kdekoliv, tedy buď ten formát EPUB nebo PDF. U toho PDFka tedy samozřejmě nezachová ta multimédia, to je vlastně jenom ten klasický obrázek. Obvyklý je u těch aplikací také export pomocí e-mailu nebo nějakým odkazem do sociálních sítí. Další, co považuji za důležité, je možnost spolupráce. Více autorů na jedné knížce, případně oddělená prostředí v té aplikaci. To je docela dobré, hlavně ve školách, kde se o to zařízení dělí víc žáků. Další srovnání najdete v té tabulce, v tom souboru, kdekoliv v této mé knize se budou vyskytovat takovéhle červené body, znamená to, že ten obrázek vede na nějaké úložiště, v tomhle případě si tam můžete stáhnout právě tuhle tu tabulku s nějakými dalšími kritérii a s porovnáním aplikací. Jedná se tedy v tomto případě o aplikace pro iPad, ale některé z nich mají i tu verzi pro Android. A taková ta nejznámější z nich je právě aplikace, která se jmenuje Book Creator. To je aplikace s mnoha benefity, splňuje v podstatě všechny požadavky, které jsem předtím zmiňovala. Má verzi pro iOS i pro Android, není nijak zvlášť drahá, ale má i verzi zdarma. V té verzi zdarma je možné vytvořit jednu knížku, takže i vlastně takovou tu ukázkovou verzi si můžete stáhnout, pokud by se vám nechtělo jít rovnou do té plné ceny. To prostředí je velmi intuitivní, můžeme tam pracovat s obrázky, můžeme buď rovnou fotit nebo vkládat připravené, můžeme používat kreslící nebo psací nástroj, přidávat text, ale také zvuk. Ahoj. Který jsem tady jeden nahrála, co považuji za hodně důležité, tak právě to pohodlné sdílení a možnost spolupráce. Dá se sdílet jak v tom formátu EPUB nebo PDF. Dá se také ale ukládat a otevřít v jiné aplikaci, jako je třeba Showbee nebo Dropbox, takže i ty rozdělané práce se dají ukládat. Tady jsem ještě zmínila nějaké vhodné náměty k využití, tak asi si myslím, že nebudu teď číst, myslím si, že nás trošku tlačí čas, takže si je určitě můžete sami prozkoumat, navíc se jim budu teď věnovat v té další části, kterou jsou ukázky hotových knih. Nevím, Jitko, jestli z časových důvodů se mám pokoušet ukázat ty knížky jako v reálu, anebo budou stačit ty screeny? To se rozhodně sama, čas nás sice tlačí, ale já myslím, že je to téma zajímavé. Pokud o chviličku přetáhneme, tak snad nám bude odpuštěno. Takže třeba nějakou jednu ukázku dej a zbytek v tom screenshotu. Dobře, tak já přejedu ty screeny a pak se vrátím třeba k nějakým podrobněji. Dobře. Já jsem si tady zase rozdělila
ty knížky, ty ukázky podle toho, jak si myslím, že je vhodné je tvořit. Tady ty vlastně to, čím začínám, tak se týká spíš těch mladších žáků. Jedná se o různé slabikáře a čítanky s jednoduchými texty. Pro mě jako speciálně pedagoga je to obzvlášť důležité, protože naše děti potřebují jiné tempo, takže hodně vytváříme různé čítanky, písanky, různé knihy, které pracují právě s tou názorností a s tou sluchovou podporou, různé knížky na téma obrázkové čtení, ale tady je právě výhodou to, že ta aplikace je tak jednoduchá, že i malé děti jsou schopné vytvářet své vlastní knihy třeba o písmenkách nebo o věcech kolem sebe a už při tom, kdy si vlastně fotí, co začíná na písmenko A nebo podobně, tak už se učí. Co je pro mě také hodně důležité, jsou knížky, kterými mohu rozvíjet slovní zásobu, souvislé vyjadřování, různé právě vyprávění, kdy můžeme využít tu zmiňovanou Lukášovu linku, jak vyprávět příběh, nebo můžeme dětem pomáhat různými startéry, kdy naznačíme, o čem by ta knížka třeba mohla být. Já se potom ještě dostanu u toho k těm příkladům. Mám tady poznámku diktování. Spoustu zařízení, spoustu těch tabletů umožňuje diktovat text, což třeba je skvělé po té logopedické stránce, nebo když chceme, aby si děti uvědomovali to tempo, intonaci, tak vlastně i ta zpětná vazba toho, jak musí ten text diktovat, aby opravdu správně zněl, jim dává tu zpětnou vazbu, jak se vyjadřovat, jak tu větu formulovat, jak mluvit. Důležité je pro učitele také to, že když vytvoří nějakou knížku, tak ji vlastně díky možnosti automatické synchronizace mohou nazrcadlit do všech iPadů, takže ty děti mají třeba připravený ten stejný text. V těch ukázkách vpravo je právě jedna taková ta motivační knížka o domácích zvířátkách a ta spodní je o diktování, kdy v té verzi, pokud se mi podaří vám ukázat ty reálné knihy, tak je tam vlastně vložené video. Do těch knížek se kromě obrázku dají vkládat i krátká videa. Další oblastí jsou žáci s poruchami učení. Zase vidím jako velký význam to, že děti můžou ty knížky poznámkovat, ať už to je teda v téhle té aplikaci, a nebo třeba v té čtečce, která je pro iOS e-books, kdy oni si vlastně mohou značit nějakým způsobem ten text, třeba to, čemu nerozumí. Zase si mohou nahrávat své čtení. V těch knížkách je možné si přizpůsobit velikost i formát. Děti si mohou vytvářet třeba i nějaký ozvučený slovníček, pokud bychom mluvili, že to není jenom pro ty slabší čtenáře, ale třeba i v případě výuky nějakého cizího jazyka. V těch mých ukázkách budu mít také screen s knížek, kterým její autor říká Easy Reader. Je to vlastně takové zjednodušené čtení, které je třeba pro dospělé osoby s mentálním postižením, kteří takto mohou mít přizpůsobitelné nějaké texty, které by jinak pro něj byly velmi těžké, a také projekt Tichá knihovna, kdy pomocí téhle aplikace a e-books dobrovolníci vytváří nebo přizpůsobují knížky pro neslyšící, tak aby pro ně byly srozumitelné, právě využívají ty možnosti, které tyto aplikace nabízejí. Jsou to vlastně, potom je možnost tam vkládat nějaké ty kontextové úpravy, odkazy na nějaké slovníky nebo na nějaké další vysvětlení. Další tip pro to, jaké knížky se dají vytvářet, jsou různé návody, postupy, záznamy pokusu. Tady vlastně na tom screenu je právě ten recept toho jednoduchého čtení, ten Easy Reader, kdy je tam recept na nějaký ovocný salát. Ale dají se třeba takto vysvětlit i matematické nějaké operace, záznamy z fyzikálních pokusů, postup třeba jak vyrábět něco, tady
z papíru nebo z čehokoliv jiného. Samozřejmě témata z výuky. To je v podstatě o čemkoliv, co se děti učí, ať už jako opakování nebo shrnutí tématu. Zase ve chvíli, kdy si musí hledat informace o tom tématu, tak jsou nuceni si to znovu opakovat, pracovat s informacemi. Tohle je vlastně ukázka z takového přírodopisu, kdy se děti učili o stavbě květu. A vpravo je vlastně knížka, která pracovala s takovou jarní tématikou klíčení semen, co všechno potřebují rostliny k životu. Takže tam děti vkládali video, vkládali tam obrázky a vlastně zjišťovali, co se bude dít a celé to zaznamenávali do té knihy. Učitelé z druhého stupně jistě najdou spoustu témat, které se budou týkat jejich předmětu. Není to vázané jenom pro ty mladší děti. Důležité je, že v té aplikaci Book Creator se dá spolupracovat. Dá se spolupracovat na jedné knize, buď tím, že jednotlivé knihy se dají poslat jako screen a potom vložit do společné knihy, anebo ty knihy dávat dohromady přímo v té aplikaci. To tam potom zůstává i ta interaktivita. Případně nějaké takové situace, kdy jeden ten žák v té knize ten příběh vytváří, dává dohromady obrázky, druhý má za úkol, třeba nezávisle na něm, aniž by věděl, co dělá, ilustrovat, nahrávat ten text, ty ilustruješ, já nahrávám. To je vhodné třeba i do angličtiny nebo do cizích jazyků. Zrovna tahle ta aplikace, ta ukázka, ty screeny nejsou z Book Creatoru, ale z jiné aplikace právě proto, že v ní jsou ty hotové obrázky a není potřeba se zdržovat tím, že děti musí získávat vlastní obrázky. To zase o tom, jaký cíl s tím sledujete a v té tabulce, o které jsem mluvila, je přesně ukázáno, které aplikace právě třeba ty obrázky mají a dají se na to využít. U té spolupráce zase je potřeba, aby se ti domluvili, aby si rozdělili role a zase je to učí nějaké takové ty věci, které potřebují umět. Já se teď pokusím vám teda ukázat ty konkrétní knížky. Takže namátkou je jedna z těch čítanek. Je to v pořádku? Je to vidět? Když zapínám mikrofon, je to vidět. Děkuju. Okay. Takže tohle je takový vlastně jednoduchý slabikář, kdy zase ty obrázky jsou ozvučené, takže i děti mohou ty obrázky, které třeba neznají, tak mohou použít tu zvukovou nápovědu nebo okurka. Přiřazovat to, co slyší a hledat v tom čteném textu. Na téhle z té knížce je zase pěkně vidět, jak se dá pracovat i s vloženým videem nebo s odkazy, které se do těch knížek dají vkládat. Tady je vlastně možné vložit nějaké nejlépe kratší video, dlouhé by potom navršovalo objem té knihy, že můžeme vkládat videa, můžeme vkládat odkazy na... Tady máme odkaz, když bych klikla na to slovo Vltava, tak se ozve Smetanova Vltava. Nebo vlastně ten link vede na YouTube, kde děti mohou si poslechnout třeba nějakou hudbu, nebo je to může dát do nějakého dalšího prostředí, které do té výuky patří. Zrovna tak v téhle z té knize je zase video reálné, o nějakém tom zvířátku. Takže to jsou takové dětské záležitosti. Co se týče rozvoje kreativity a fantazie, tak se zase dají dělat různé knížky, kdy dětem právě poskytneme nějakou tu první větu nebo první startér a pak už je na každém... Pak už je na každém, jak si s tím tématem poradí a co tam vymyslí.
A ještě bych vám ukázala, tohle je ta knížka, kdy vlastně děti ten text diktovali. Tady bude možná vidět, nevím, jak to bude hodně slyšet, jak tam běží. Na parkovišti jsou auta. Jak tam běží ta linka toho zvukového záznamu a opravdu ty děti si dávaly velký pozor, nešlo to na poprvé, nutilo je to vyslovovat naprosto přesně, takže i tahle ta funkce se tam dá krásně použít. V téhle té knížce ta je vlastně o tom pokusu. Zase je tam vložené video, kdy děti pracovali s nějakým, nebo pracovali jsme s časosběrným videem. Dívali jsme se, jak rychle se ty knížky tvoří a potom jsme vlastně pracovali s tím, co viděli a dávali jsme to do té knihy. Je to samozřejmě o tom, že pracuji s dětmi ve speciální škole, takže ty témata jsou jednodušší, ale myslím si, že je na tom dost dobře vidět, že je možné pracovat v podstatě s čímkoliv. Tohle to byli starší žáci, kdy naprosto samostatně si zpracovávali téma těch rostlin, kdy si vlastně pořizovali na jaře i fotografie a vkládali si tam svoje texty a vlastně se učili, dávali si tam vlastně to téma, které se probírá. Já si myslím, že tím jsem zase vyčerpala tu svoji část. Takže já děkuju. Kdyby někdo měl nějaké dotazy, tak ho poprosím, aby je sem napsal. Mezitím dávám i na ten odkaz na tvorbu už je dole v události k dispozici. Takže Lence, děkuju. Já poprosím Lukáše. Myslím, aby si poslední slide na konci té knížky, na konci té mé prezentace, jsou odkazy na to, jak s aplikací BookReader pracovat, to jsou tam podrobné návody, jsou tam i příklady na články ze tříd, jak učitelé tuhle aplikaci vytvářejí. Takže Lence, děkuji. Poprosím Lukáše, aby si pustil z kamerku a objevil se nám. A já mu předám slovo a poprosila bych o tak posledních 10 minut. Teďka přetahujeme. Tak, vidíme se, slyšíme se. Slyšíme se, vidíme se, je to jenom tvé. Tak, jenom bych poprosil přepnout obrazovku, protože já ani 10 minut nebudu potřebovat. Já jsem přepnutá na tebe, já ukazuju tebe, měli by všichni vidět snad tebe. Já jenom krátce, Windows minimálně v současné době, co se mi podařilo najít, tak nemají tak dobré nástroje, jako mají nástroje Androidu nebo iOSka. Celkem mě zaujal nástroj, který se jmenuje Create Book. Je to nástroj, který je k dispozici pro tablety Windows. Create Book, je to spojené dohromady, dá se najít na storu. Existuje ve dvou verzích, jedna je ve verzi zdarma, druhá je verze placená, ta cena je zhruba 70 Kč, ale o tom budu mluvit až na konci. To ovládání je poměrně jednoduché, pokud vidíte, tak je tam nějaký titul knihy, je tam autor, nějaký copyright. Pokud chcete, můžete si kliknutím na ty obrovskou růžovou dlaždici instructions zobrazit anglický návod. Já teď otevřu jenom ukázkový e-book, který jsem vytvořil, abyste si udělali představu o tom, jak ten e-book creator vypadá. Pohybujete se v té e-knížce a při tvoření té e-knížky klasicky dotekem, nebo pokud máte k tabletu Windowsovskému připojenou klávesnici, tak samozřejmě přes touchpad, případně přes myš, ale pořád musíte mít na mysli to, že se jedná o aplikaci, která je primárně vytvořená pro tablety. Takže to, co normálně funguje, nějaké klávesy delete a přepínání a tak dále, tak to tady na klasické klávesnici nefunguje a všechno se ovládá na obrazovce. Pohyb v té aplikaci jsem nakreslil tou červenou šipkou a kolečkem. Přepínáte se vlastně přes klasické záložky na každou tu stránku.
Můžete vkládat libovolný počet textových polí, můžete změnit barvu písma, můžete změnit velikost, můžete změnit fonta zarovnání. Trošičku problém vidím v tom, že nejdou tyhle ty vlastnosti měnit v rámci jednoho textového pole. Takže vlastně nemůžete říct, že písmo, slovo písmo bude červené, barvu bude zelené a podobně. Na jednu stranu je to dobré, že vám nevzniknou pestrobarevné duhové hruzostrašnosti, na druhou stranu děti si s tím rádi hrají, takže jim to trošku chybí. Do e-knížky můžete vložit zvuk, můžete do něho vložit video, můžete do něho vložit klasický obrázek. Já teď kratce se spustím video. Video, když si prohlížíte, tak můžete prohlížet buď v takovém malém okně, doufám, že teď všichni vidíte, jak se tam blízká, já jsem tomu videu jenom stáhl zvuk. Bohužel nejsou tam vidět takové pěkné vychytávky, jako představovala Lenka, že by se třeba zobrazovala křivka záznamu zvuku. Takže video, nebo pokud chcete, můžete si video potom zobrazit kliknutím přes celou obrazovku. To ovládání je jednoduché. Teď zkusím vložit textové pole, takže klikám na záložku text, objeví se mi oranžový prostor, já si přidám nový text, kliknu do textového pole a editovat nejde. Ten důvod je v tom, že teď mám zapnutý režim moving. Jestli vidíte pod tím šedým obdélníčkem slovíčko moving, slouží to k tomu, aby se s tím textovým polem dalo libovolně hýbat, protože jsme na tabletu, musíme všechno ovládat dotykem. V levém horním rohu je přepínač mezi textem, text moving se změnil na editing a v tuto chvíli už člověk může do textového pole konečně něco psát. No a pak už se s tím pracuje tak jak s klasickým textovým polem v editorech, kdekoliv text můžete zvětšovat, zmenšovat. Můžete mu nastavit, Comic Sans rozhodně ne, můžete zvolit jinou rodinu písma, můžete zvolit velikost, můžete mu změnit barvu. Takže to ovládání intuitivní je jednoduché a dá se s tím nástrojem pracovat poměrně jednoduše a poměrně rychle. Tak. Teď mluvil jsem o tom, že ten program je placený. Pokud si budete kupovat od 1 do 20 instalací do školy, připomínám, že nákupy aplikací v rámci stolu jsou stejně jako na iPadech na uživatele, takže v současné době v České republice neexistuje moc jednoduchý způsob, jak účetnicky v rámci nákupu pro školu toto vyřešit. V neděli jsem si psal s jejich obchodním oddělením, tak pokud se škola rozhodne koupit si více jak 20 instalací, tak bude ta aplikace stát 1,5 libry, to znamená nějakých 55 korun. Teď co získáte tím, když si tu aplikaci koupíte? V té základní verzi, v podstatě jakoby zkušební, tak těch knížek vytvoříte, kolik budete chtít, s těmi knížkami můžete dělat, co chcete, ale bohužel vždy a jen v tom jednom jediném zařízení. Nemůžete tu knížku exportovat do klasického souboru, mít připomnu tablet Academy a nebudete moct tenhle ten soubor rozdistribuovat žákům do tabletů. Ten nákup vám umožní tu e-knížku exportovat a budete mít klasický soubor, se kterým budete moct dál pracovat. To je asi všechno. Já se jenom kratěnce vrátím k tomu původnímu souboru. Lenka mluvila o tom, že existují nějaká místa, určitě tady tahle ta znáte. Já jsem vytvořil jednoduchý slide, jenom míst, které mám poskoušené, které používám a kde mě zatím nikdo neošidil. Co jsem neskoušel, je e-book Eater. Tuto stránku doporučila Lenka, jestli k ní něco chce říct, jestli bys nás mohla přepnout, pokud se už neodhlásila úplně. Lenka neříká nic. Ne, kvůli hlavu, dobře. A poslední slide, jenom zhrnutí, o čem jsme tady mluvili dneska. Takže mluvili jsme o nástroji, který se jmenuje Book Creator. Já jsem mluvil o aplikaci, která se jmenuje Create eBook. Potom jsem mluvil o aplikaci Calibre, která vám umožní exportovat soubory z Wordu, případně z PowerPointu, pokud chcete, do EPUBu, MOBI a jiného formátu. No a zmínil jsem kratěnce aplikaci, která se jmenuje Scrivener, což je v současnosti pravděpodobně nejlepší nástroj na vytváření e-booků na trhu. Existuje pro Macy, tak pro Windows.
A než se rozloučím, odpovídám Pavlovi na dotaz. Ten tag nebo ten zápis, to načítá dlouhou dobu, ten zápis do Kalibre jsou dvě lomítka H2.1 a všechno se píše bez mezer. Já vám tímto za sebe přeji příjemný zbytek dne a pokud máte nějaké dotazy, klidně se ptejte, děkuji, že jste přišli. Pokud nemáte dotazy, předávám slovo tobě, Jitko. Neslyšíme se. Děkuji za upozornění. Já vám oběma děkuji za dnešní webinář. Doufám, že všichni pochopili, že jsme to měli dneska komplikovanější trošku s technickým vybavením, že to opravdu nebylo úplně jednoduché. Já jenom tady ještě vyberu na závěr z diskuze pod událostí. Lubomír Černý nám tady píše, že alternativou k Scriveneru by mohl být, já nevím, jak se píše Y na začátku, i v Writer 5. Že s ním nemá zkušenost, ale že je zdarma, takže se můžete podívat potom do události, je tam i odkaz. Takže další alternativa, další třeba prostor pro další webinář. Takže jestli nejsou žádné dotazy, tak já ještě jednou poděkuju Lence Říhové do Poděbrad a poděkuju Lukáši Bajerovi do Brna za to, že nám tady vyčerpali téma e-knih a ostatním popřeju pěkný večer a budeme se zase někdy těšit u dalšího webináře. Takže někdy zase brzo. Naschledanou.